Hezký den, vážení přátelé. Rád bych vás zpravil o tom, že na webu životbezhranic.cz přibyl nový článek s názvem Buďte vděční za špatné vztahy, aspoň máte na čem pracovat. Pravděpodobně všichni máme jednu společnou zkušenost. Někdy v průběhu života jsme zažili vztah, který zpočátku vypadal perspektivně, ale pak se proměnil v něco, co už tak perspektivní nebylo. V článku naleznete odpověď na to, jak můžete překonat občasné problémy s komunikací či s vnímáním různorodých situací či chování, jež jsou oba partneři ve vztahu vystavení. Pokud je to vaše téma a skutečně byste své vztahy rádi posunuli na novou úroveň, pak si rozhodně přečtěte celý článek. Dostanete se na něj tak, že kliknete na odkaz níže pod tímto videem. Pokud pro sebe článek zhledáte přínosný, sdílejte jej prosím na svých sociálních sítích. Tak a teď již klikněte níže a přečtěte si článek. Přeji vám hezký den.